Ahoj, vítám vás u dalšího karkempingu. Tentokrát jsem vyrazil se svou mladší dcerou. Vždycky chtěla vědět, jaký to je. A tak se mi to umožnil, ale tentokrát v létě. Pojďte se podívat, jak jsme si to užili. A budu rád za každý nový odběr. Přijeli jsme na místo, jsme tady na louce. Tentokrát jsem jel tady s dcerou. Jak se jmenuješ? Kája. A zkusíme si užít car camping tentokrát s mladší dcerou v létě. Těšíš se, Kájo? Jo. Na co nejvíc? Na ten výlet. Na ten výlet se těšíš? Jo. Těšíš se na večer? Jo. Na tu noc? Jo. Nebudeš se bát? No tak super. Ahoj, já budu tady v kuklu. Ahoj. A už tady leží. A už se asi těší na spánek. Tak, uvaříme si tadyhle nějaký těstovinky jenom z pytlíků. Bude to fakt rifovka. Rychlý jídlo máme uvařený, tak to jdeme zbaštit a jdeme na výlet. Super. Tak jdeme vyrazit na výlet. Jsme tady na takovýhle krásný louce u majitelů. Že tady máme naprostý soukromí, naprostý klid. A teď jdeme směr Třemšín. Ahoj! Se máme namířeno, ale tam asi už nestíneme dojít. Teďka jsme tady, hle, na ty je ty červený. A pak po modrý. Tak jsme zvládli být na Třemšín. Myslel jsem, že bychom to asi nedali, nestihli, ale nakonec Kája šlape jak ďábel.
Tak jsme to zvládli a teďka už se vracíme zpátky. Nazbíral nějaký dřevo, tak si večer ugrilujeme masíčko, co máme. Moc se těšíme, už máme hlad. Ale ještě tak 2,5 kilometru nám zbývá. My jsme si tady nazbírali klasický chroští na zápalnici. Jdeme to zapálit. Tak, máme krásný stejky, výborný bramburky. A jdem jíst. Mám tady zase dvě matrace. Nafukovací. Uvidíme, jestli dneska vyjdeme. Prší jen celé je, kam koníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, má panenka zaplakala. Ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. Tak dobré ráno, krásná noc byla, příjemná, v noci superový hvězdy, milion hvězd, tak jsem se snažil něco nafotit, tak mi to moc nešlo, asi s tím fotákem musím naučit. Teďka jdeme snídat, pak si tady možná ještě něco budeme chvíli hrát, zabalíme a asi pojedeme domů. Viď? Tak dobrou chuť.
Tak už jsme zbalený a jedeme domů. Bylo to dobrý, Kájo? Jo. Co se ti líbilo nejvíc? Že jsme potkali slepičky. Potkali jsme slepičky, tak to je krásný. I takovýhle zážitky můžou být. Tak zase příště. Čau.